Dneska jsem přijel do Vojnova Městce, kde spolu výborně spolupracují lidovecký starosta a místostarosta Karel Rikr a Martin Havlíček. Proč jsi mě vzal zrovna sem? Tak my se nacházíme u rybníka v Občinách a probíhá tady revitalizace tohoto rybníka. Jakou to potom bude mít kapacitu ten rybník? Tento rybník navýší kapacitu o 10 000 kubíků vody. A proč jste se do toho pustili? Co byl takovým hlavním motivem? Tak je to ožehavé téma, zadržování vody v krajině, a my jsme i využili dotaci Ministerstva životního prostředí. My jsme popošli o pár metrů dál a tady je další rybník. Tak jak to tady máte? Přesně tak, tohle je rybník Kejda a v rámci odbahnění tohoto rybníka je také zbudován bezpečnostní přeliv a spolu i s tím štanýř vidíme tamhle i zacpanou hráz, takže už i vodu to nějakou udrží. Dobře, takže jeden rybník, druhý rybník, co dalšího plánujete? Přesně mezi těmito rybníky je v plánu ještě prostřední rybník. Uvidíme, jestli pomůže dotace, aby jsme na to měli zdroje. Tak to je skvělý, chlapi. Když se chce, tak to jde.